Krásný silný signál, barevný, čistý. GM-ko nemá problém. Super čistěnky. Krásný signál. 26, barva. 15 cm hloubka max. Musíme kopnout. Kousek nějakého olova. Takže takovýhle kousek olova. Oba dva detektory viděli úplně bez problémů a nebylo to ani hluboko, nějaký 3-4 cm maximálně. Dobrý, jdeme dál. Krásný silný signál. Super. Musíme to kopnout, to uvidíme. Plechu. 5 cm hluboko, no. Takže jdeme dál. Tak, máme tu další cíl. Trošku slabší. I když pro to GM-ko to možná ani slabší není. Tak, takže takhle GM-ko a porovnáme to s legendou. Ale to taková blbůzka nějaká. Asi 5 cm hluboko, no. Tak pokračujem. Tak, nejspíš jednou krajicer 1800, nemám čištění, ale myslím si, že bych si stejně nepomohl. Ale já ho tu vidím, jedničku tady, takže jednou krajicer 1800, dobrý. Tak, psí známka, jsem docela dlouho nenašel. Akorát, že to nemám čím očistit, no. Mě to i tamhle vypláchnu do rybníka. Pěkná, dobrá, tyhle ti moc nemám, tenhle ten tvar. Pěkný, dobrý, super. Jdeme dál. Tak nějaký obyčejný knoflík. Takovejhle. Hrozně tichoukej signál byl tak v 10 cm. Ale čistý signál, ale tichý. Jdem dál. 50 hliř prvorepublikovej. Nějaký 20 cm, ale poměrně tichý signál, tak jestli byl na šikmo, je to možný. Dobrý, jdeme dál. Takovýhle pěkný jiřískej pětifenik. Paráda. Potěší, když jsem tu našel nějaký rozsyp. Nedaleko tady odsaď. Těhle těch feniků. Bylo jich tam tak 20-30. Dobrý, pěkný, pokračujem. Tak, tady máme knoflíček nějaký. Vršek z knoflíku. Pokračujem dál. Tak, krásný knoflíček. Štítový. Paradička, krásný, super. Z lesíka potěší. Vrem, jdem dál. A krásný azer bronzový knoflík. Asi, nejspíš. Nemám čištění, takže neočistím. Ale myslím si, že jo. Dobrý, minimálně štítový. Paráda, pokračujem. Tak, jsem na místě, kde jsem kdysi našel rozsyp feniků, tak minimálně 20 kusů. A ještě teďka koukám, že jsem tady jeden vykopal nějaký. Ještě kuličku to budeme chodit, jestli tu ještě nějaký najdem. Dobrý. No, tak jsem tu něco nechal ještě. Tady další 10 fenik, nebo tam to bylo asi 5. Tohle 10. A jsou to ty zinkový. Ale vím, že tu bývaly ty lepší. Takže jdem dál. Další 10 fenik. Kolik jich to ještě bude?
teďka je to tady třetí. A 20 jsem jich tu kdysi našel už tak. Je tady nějaký celý rozsyp. Dobrý. Tak, další 10 fenik řízkej. Myslím, že pátý. Zatím jsou to sami ty horší, škoda. Možná to bude ten 50 fenik, ten bývá dobrý. Super. Jdem dál. Teďka tady padnul jedno fenik. Změna po těch 10 fenikách. Dobrý, jdem dál. Tak, teďka zase 5 fenik. Tak ten je tu druhý už. Dobrý. Tak ještě chviličku vydržíme. Jsem čekal další fenik a on je to dvouhléřek 1899. Dobrý. Tak další nějaký 5 fenik nebo 2 fenik. Ten už je docela rozežraný. Dobrý, ještě chviličku zkusíme. Kropenáček. Spousta feniků a kropenáček. Co to může znamenat? Pokračujeme dál. Ale další kropenáček. Už je to vidět. Tak jdeme ještě tady hledat. Třeba to něco bude. Třetí kropenáč. Tak to je zajímavý. Tři kropenáče a několik feniků. Jdeme hledat dál. Krásný ázer bronz štítový. I s nožičkou. Super. Krásný nález. A začíná se dělat tma. Musíme pomaličku se vracet. Zdobený knoflíček. Nožičku asi mít nebude. Tak aspoň takhle. Dobrý. Tak, minule jsem tu našel psí známku a koukám, že tu mám další. Vídeň 1913. Tam to bylo Vídeň 1875, myslím. A tenhle ten tvar ještě asi nemám vůbec. Paráda. Super. Tak, kropenáček. Je dost takým dezolátním stavu už. Ale počítá se. Pokračujem. Teď jsem tady kopnul vršek z toho, z rolničky. Kde on tady jezdí, vole? Ne. Ničitel půdy. Vršek z rolničky, no. Jezdí mi traktor nějaký. Malý ozubený kolečko slaboučký. Jsem si říkal, že by to mohlo být nějaký stříbrňáček. Jo, prd, ono kolečko. Dobrý. Tak, dvouhléřek, 1892. Ten se vyčistí, tak bude pěkný. Super, krásný nález. Pokračujem. Krásný nález. Nějaký odznak tanku. Pěkný, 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 super. Kus takového zdobení. Říkal jsem si, že to bude z nějaký truhly, ale když se na to podívám, tak tady to má zobáčky. Takže to není ulomený. To bylo prostě takovýhle kus zdobení, ale na čem? To je otázka. Vůbec nevím. Dobrý. To je vždycky hrozný masakr, když uvidíte kus něčeho zlatého. Tohle asi vypadá teda, že bude strojek z nějakých hodinek. Paris. Python. Nevím vůbec. Tady není nic. Dobrý, beru. Fuj. 1894, dvouhaléřek. Může být. Dobré. Čeho to tak může být? Je to takový zdobený. Možná to je něco z fajfky ještě. No, to bude něco z fajfky, si myslím. Je to zdobený. Dobrý, berem. Jinak tady nahoře na kopci nic nebylo zatím.
Tak. Takhle máme vršek z knoflíku. Jsme v lesíčku. Máme asi hodinku a půl. Takže to musíme využít. Dobré, jdeme. Tak, takový další knoflíček. Obyčejnský. Pokračujeme. Tak, další vršek z knoflíku. Vypadá to na knoflíkový lesík. Doufám, že tu bude nějaká mince aspoň. Knoflík je nějaký kule, no. Nic jiného zatím. Fuj, to jsem si dal. Úplně zničená mince. A nejspíš jednokrajcer 1800. Ale to je tak zničený. Hrabal jsem to tady pod kořenama. Nemohl jsem se tam dostat. Dobrý. Uklidíme, jdeme dál. Knoflík. Další knoflík. Super. Počítá se, jdeme dál. Jednokrajcer 1859. Další mince. Může být a byla na povrchu. Asi nějaký 3 cm. Super, jdem dál. Takovýhle sežraný knoflíček. Hrozně se tu změnila půda. Je tu taková najednou žlutá, nějaká jílovitá. Tvrdý je to jako blázen. Takže doufám, že se to zase za chviličku změní. Dobrý, jdeme dál. Úplně sežraný knoflík, ale úplně. Jako by nějaký zinkový vypadá. Fuj, ten je škaredej. Ale je to knoflík, dobrý.